Na Holbejtku startujeme ukončení sezóny cyklistické pro rok 2019. Ty mapy, které byly připraveny u registrace, doufám, že jste všichni zaregistrovaní, máte ten tyrkysový pásek, ten je pro nás důležitý. Měli jste si vzít mapu, už taky jenom kvůli tomu. Počasí vyjde, bude mnohem lepší než včera a všichni si ať už krátkou, střední nebo dlouhou trasu užijete a všichni se tady potkáme ve zdraví, bez jakýchkoliv úrazů odpoledne. OK. Že se nemáte čím chlubit, ty buzický. No, já si myslím, že budou mít. Já si myslím, že ještě pár dní a budou mít se čím chlubit. Peťo.